Zdravíčko, vítejte u mého nového Let's Play na hru Fear. Jedná se o hororovou akční hru z pohledu první osoby, ve které se hráč ujímá role člena speciální jednotky, jejímž hlavním úkolem je boj s hrozbami paranormálního rázu. Hra byla vydána v roce 2005 společností Monolith Productions a publikována společností Vivendi Universal Games a získala si velmi kladné přijetí u hráčů i kritiků po celém světě. Byla chválena mimo jiné za svůj propracovaný příběh, prvotřídní umělou inteligenci a výborné grafické zpracování. A mnohými byla považována za nejlepší akční hru roku. Takže to by stačilo pro úvod. Vytvoříme si nový profil a budeme hrát single player. Že grafika je nastavená na maximum, ovládání je upravené a můžeme se na to vrhnout. Nová hra. Budu hrát na extrémní obtížnost, nevím teda, jestli je to úplně dobrý nápad, ale můžu to zkusit. Masochista přímo nejsem, uvidíme. Byl vyhlášen poplach vysoké úrovně. Team Fear se má hlásit k nouzovému briefingu o vzniklé krizi. Právě si byl k jednotce přivelen jako průzkumník. Tohle je tvá první akce u Fear. V roce 2002 vytvořila americká armáda tajnou jednotku, jejímž úkolem bylo zažehnávat paranormální hrozby pro národní bezpečnost. Jednotka byla pojmenována First Encounter Assault Recon. Senator, it's about Origin. What happened? There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes. My God. We can still resolve this discreetly, but we have to move fast. Oh, all right. Let me make a few calls. This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation. Fucker's got an appetite. I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it. Essential vitamins and nutrients? What's his story? Property of Armacam Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones. A full battalion of them. Highly trained and heavily armed. A battalion? What are we supposed to do against 1,000 super soldiers? Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers. How do we find him? Army Cam implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him. That's awfully convenient. Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? You're putting him in the field? Are you crazy? Я сам супер не естественно же прерван. He just transferred in a week ago. You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself. Whatever, man. It's your call. Goddamn right it is. Don't worry. You'll be fine. Let's roll. Super. Takže já jsem průzkumník. Já jsem tuhle hru. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position? Ježiš. All right, move it out. Bude sranda. Takže. Koordinátor mise Fear Rowdy Bitter zjistil, že nepřátelský velitel Paxton Feto se nachází v opuštěné budově v areálu Auburner. Špionážní geostacionární satelit Hannibal 3 nehlásí v oblasti žádné vojáky skupiny replika. Dobře. Cílem mise zásahové jednotky Fear vniknou do budovy ze dvou různých stran a pokusí se znečkodnit Fettla. Podle technického poradce z Armakemu se vojáci sil replika úplně zastaví, pokud bude jejich velitel znečkodněn, pak je budeme moci zcela bez problémů zatknout. Dobře. No jak vidíte, tak je to hodně orientované na příběh, ku podivu na to, že je to akční hra. V určitých ohledech to je podobné Half-Lifeu. Takže tam tady je, ježiš. No tak tady má jedna moje z mých schopností. Sakra, jak to vypíná? Zpomalení času. Já jsem nastavil ovládání trošku jinak, takže se na něho budu muset zvykat. Jsem zvyklý z hry, jako je Half-Life. Ty ježišmarja, to bude sranda. Takže tohle. Ne? Počkat. Aha, takže moje nastavení se samozřejmě upravilo. Tak jsem ho sakra dostat. Tohle bude chtít hodně učení. Samozřejmě, jak jsem se vytvořil nový profil, tak moje nastavení se vrátilo zpátky do původního stavu. A abych to nezdržoval, tak to nastavím a přeskočím. Tak jsem to nastavil nějak. Nevím, jestli to úplně bude moc příhodné nastavení, ale to brzo uvidíme. Dobře. No nic. Překvapivě. Tak teda nevím, jestli je večer nebo co. Ježíš, já ne. Jinak se musím přiznat, že tuhle hru jsem teda nehrál a navíc tak trošku nesnáším hororové hry. Takže tohle bude docela strašný asi. No to nevím, jak máme najít text na Fettla. Až, že se budeme, to jsou ty paranormální jevy, o kterých asi mluvili. Zajímavý. Kalendáře. Ježíš, nevím, jestli chci. Dobře. Pomůžete nám to tady udržovat v čistotě, dobře? Pokusíme se. jaké má zbraně? Hey bro, what took you so long? A, tady je. Try to find a way around. Dík. Počkat. A takže zdá se, že mám jenom pistoli. Zatím. Proč já jsem se vybíral extrémní obtížnost, ježíši. A jo, tak tady je ten. A posilovač zdraví. Aha, takže tady takové upgradey budou různě rozestavené po celé hře. Takže ty jo, já tam nechci. Naštěstí nic moc nevidím teď. Tak jdem. Jdeme na to.
Kde seš? Dobře. Tohle ještě šlo. Sakra, hlavně žádné lékačky, pokud možno. Proč jsi... Teď nevím, jestli mluví se mnou? To je ten Paxton Fettl, ne? A tady si můžeme asi prohlídnout nějaké věci ohledně příběhu. Ztratil se vědec. No, to asi ještě uvidíme později. Odračit se nemusím, že ne? Sakra, já tak nesnáším lékačky. Tuhle hru jsem akorát... Měl jsem ji kdysi nainstalovanou, ale... Nikdy jsem se nedostal... Aha. Dál než do první mise. Nakonec jsem se raději podíval tak zhruba na to ve videích. Kde jsou ti vojáci, sakra? Dobře. A no, konečně, už nejsem sám. Najít a zničit? Aha. Co děje? A. Co děje? No tak... Sakra. Co mám... Jinak v téhle hře je zajímavé to, že... Je tady vždycky několik možností, jak se dostat někam. To jsou takové různé odbočky. Které v podstatě by měly vést všechny do jednoho místa. Aha. No, to jsem viděl, tak vlastně. Byla ta vize. Co říkdo? Looks like we're too late, boss. Just leftovers. Odpadky. I'll wait here for Jin. You take a look around. No tak jak říkám, tady je další ta chodba, kudy jsem šel, takže... Já myslím, že tady bych to mohl ukončit, protože jako první video bych řekl, že to bylo dostačující. No a v příštím díle se podíváme, co je to, co se vyskytuje tam, takže zatím díky za sledování. Nezapomeňte mi dát odběr, like a komentář. Ještě střelím, tyjo. A uvidíme se příště, takže zatím čau. All right. Take your time. I got all day.